Včera ráno mi hned po ránu přišla zpráva, která mě hodně potěšila. 21 let dělám kineziologii a váš první kurz, přepis limbického otisku, jsem si zakoupila spíš ze zvědavosti. Ale bylo to super a opravdu se dějí věci. No a já jsem se ptala, a co to je, co se děje? A přišlo zpátky. Vnímám víc radosti ze světa, ze života jako takového, to je největší bonus. Radost a vnímání krásy okolo sebe. Vnitřní klid a jistota, že změnit se dá vše. Ze své práce jsem zvyklá na změny, ale toto je nezvykle jemné a velmi účinné. Výsledek vaší práce je fakt skvělý. Je mi 56 a cítím se fakt skvěle. Je to čistá radost, láska k sobě a nadhled. Děkuji za vaši práci. A tak to byla zpráva, která mě včera moc potěšila a rozsvítila hned po ránu. No a já ji s váma sdílím teďka proto, že vás chci trošku inspirovat a upozornit, že ten kurz, o kterém Šárka ve zprávě píše, přepis limbického otisku, jsme opět připravili na 25.8. Je to středa od 5 hodin odpoledne a budu ho provázet spolu s Richardem Vojíkem online. Ale pozor, ten kurz se děje pouze v té dané době, takže ono to běží naživo a vy ho můžete sledovat odkudkoliv, z jakéhokoliv místa na světě, ale jenom v tom daném čase. A tak proto na něj upozorňuji už s předstihem a upozorňuji na něj i proto, že do 8.8. ho máme ještě i za zvýhodněnou cenu, kterou možná budete chtít využít. Takže do nedělní půlnoci se můžete přihlásit za zvýhodněnou cenu a děláme to takto předem, abychom upozornili na ten kurz a aby pokud je to něco, co vás zajímá, jste si mohli už udělat teď čas. Je to 5hodinový program, v rámci kterého zažijete velmi hlubokou meditaci a v ní jdete do svojí minulosti, tak abyste přepsali to, co tam nebylo úplně ideální, kdy si přenastavujete vztah s rodiči, vaše dětství, dospívání, první intimní zážitky a spoustu dalšího. A co je na tom úžasné a uchvatné, je to, že opravdu na základě té vnitřní představy se může hodně začít měnit právě i v tom vnějším světě, tak jako psala Šárka, anebo mnoho dalších v průběhu let, kdy tuhle meditaci přepis limbického otisku vedeme, kdy se opravdu i tak relativně krátký zážitek může odrazit v tom vztahu s ostatními lidmi v našem životě, kdy se může odrážet v tom, jak se cítíme. Vím, že jedna z žen nám psala, já jsem zhubla během pár dní 2 kila, protože se najednou úplně jinak cítím a tak dále a tak dále. A rozhodně to stojí za prozkoumání, takže jestli je to něco, co vás zaujalo, můžete si přečíst víc i na mém webu denisapalečková.cz pod přepis limbického otisku a budu moc ráda, když se tam potkáme. Bude už 25.8. od 5 hodin odpoledne v živém vysílání a pouze v živém vysílání. Není k tomu žádný záznam, je to jenom zážitek v té uvedené době. Mějte se moc hezky.